Tak, od Rodkovic tady, takhle předbouří, že jo? Hlavně, že babička už nebude kouřit, jo? Byl skvělej. A myslím si, že tenhle rok bude sakra dobrý. 2016. Better. Takže Silvestr je na snížku. Ondro, nejsem si jistý, jestli je dobrý si dělat to srandu z cizího neštěstí, ale půl noc ale chceš takhle dopadnout, rozumíš? Pozadí máme stromeček. Já jsem střízlový. Nějaký. Takže jedeme domů, tady je Adélka, tady je Bětka a Ondra a pan řidič a je hrozně připálený. Jakože ty vole, já spím a oni prostě přijdou. Já nejsem si jistý, jestli byl úplně moudrý, takhle spát vedle králíka, když jsem alergický, no. Mám plný nos.